Richtig, haben Sie. To je zase na plíně v koupé. Židoš. Nebo už to říkat, že tam se zavírám. Pojďte líčky, snažte se, prosím. Udějte to zábavnější. Děkuji. Pojďte líčky, snažte se. Tady je kráva snažila, aby měl Honza a Pejsek, co jíst, tyhle vy ještě budete nadávat. Pojďte, dáme u Adolfi 50 000 lajků. Děkuji za klobouk, Spajky. Jo, Spajky, koukala jsem včera na tvůj stream, ale nechtěla jsem tam jíst jako úplně do toho streamu. Abys tam kvůli mě neměla hejty, ale měla si hezký stream z noční. A co kuchtíš? Představ si, že jídlo, ty vole. Teď to těžko vidět před to přijímu. Díky. A to přijímu, co chceš. Chceš lásko? A lidičky, pojďte, snažte se tady. Neděla, nevíte, co je na píču, já vůbec nemám nějak náladu. Ach jo. To bylo dneska fajn. Přijde od tohle pojmaného bytu, už nemám náladu. Děkuji za miluji tě, děkuji za růžičku. Co chceš? Na ňousku. Děkuji za růžičky, domčo. Teplínanou děkuji za zmrzku. Ty si teplínanou kapu seláš na zmrzlenou, tak dobrý. Děkuji za TikTok. Michal Špirala, vítej Michal Špirala. Děkuji. Michal Špirala, vítej. Nevím, kdo seš, ale mi to je. Nevím, kdo si, ale mi to jedno. Mohl by se ke mně přijít ten zvuk, jak streamuje z lesu. Když mu ukázal, jak se správně streamuje. A jak se chovat jako člověk na jako demant. Už to řekl, ještě slušně. Děkuji. Děkuji. Děkuji za parfém, Martinu. Děkuji vám. Ale tím to vítej.